dámy, abychom si nezopakovali ještě taneček, který se učili už. Myslím, že jste ho viděli o tom, jak z vajíčka vyroste kuřátko, pak slepička, to máte, oni to mají moc rádi si to tančí tady. Tam to ještě tak, připravíme se, děti. Já jsem začala. No, pak máte rozpísnička. Tak, moment, už to bude. A přestálí vajíčko. A pozor, na čaplo a Dobrý den, a přijde se tady první den. Dobrý den, my jsme tady první den. Zvláštní případ, umíme je zpívat. zlatý nožičky máme.